Já děkuji za pozvání. Mám tady mluvit o daňové problematice a daňových únicích. Já bych řekl, že ta tématika je něco jako původní tropický prales. Jo. Všichni víme, že nějaký existuje, nikdo z nás to viděl jenom málo kdo a nikdo z nás nebyl uvnitř, jo, co jsme tady. A takhle to je s daněma. Víme, že je nějaká daňová problematika, je problematika daňových úniků. Je pár lidí, kteří o tom vědí aspoň něco, to jsou takový ty, co jako někde z dálky, z letadla viděli jako ten tropický prales, když nad ním letěli. Takový jako ty vaši účetní a auditoři, tak ty možná se k tomu pralesu tak jako přiblížili, prošli možná těma prvníma křovinama. A pak je celý ten prales, ve kterém se pohybují takový ty bushmeni, jako jsou chlapci a děvčata z KPMG, PricewaterhouseCoopers, Deloitte, to už a podobný. A pár, a není jich moc, daňových úředníků, úředníků z daňových úřadů. Tak taková je ta daňová problematika, je to opravdu hrozně složitý a to, co já tady budu říkat, je vlastně něco jako přiblížit se k tomu aspoň a vidět v tom lžném oparu ten prales daní a daňových úniků a daňové problematiky před námi. Já to nebudu komentovat, možná k tomu se dostaneme v diskuzi, já prostě tady přednesu tu problematiku tak, jak ji řešíme třeba v Tax Justice Network, v jejich Evropské komisi, tedy SEM, což je taková obrovská síť celosvětová, která se zabývá právě tou daňovou spravedlností. V první chvíli budeme mluvit teda o daňových únicích, protože my máme takovou dvoují problematiku s daněmi. A ta první jsou daňové úniky, což je nelegální činnost. To je činnost, která je nelegální už teďko na daňové úřady, pokud by na to měli dost kapacit, tak proti tomu mohou zakročit. A pak máme vyhýbání se daním a to je věc, kde taky mizí spousta peněz, ale využívá to vlastně těch různých daňových struktur v různých zemích a právě těch chlapci a děvčata z organizací, jako je PricewaterhouseCoopers nebo český Akont, pomáhají těm firmám, aby využívali těchto legálních struktur. V České republice, tedy podle americké organizace, která se tím zabývá, pak uvidíme ještě tu tabulku, mizí v současné době 140 miliard korun, které nejsou zdaněny. To je takové velmi konzervativní číslo, které vyplývá z propočtů mezinárodního obchodu a ze statistik Světové banky a Mezinárodního měnového fondu, tak jak jsou tam reportovány. To znamená, to jsou nezdaněné peníze, které mizí, nejsou to jako přímo jako ty mizící daně. Nicméně, jako právě je tady podle současných čísel na 1300 firm, které sídlí v daňových rájích a které právě využívají těch různých offshoreových struktur a ty, to je tedy legální, a tam podle nejrůznějších odhadů, ty se pohybují podle Kalouska mezi 9 miliardami maximálně až po nějakých 70 miliard. Máte, mám nějaký průměrný číslo, 40 miliard nezdaněných korun mizí v daňových rájích nebo v offshoreových centrech legálně. To znamená, že mizí nejenom ty daně, které jsou byly zaplaceny přímo, ale mizí ten multiplikační efekt, které by ty peníze měly, pokud by zůstaly uvnitř té ekonomiky. Ale vždycky, když se bavíme o těch daních, tak je třeba si uvědomit, že daně mají dvojí smysl a dvojí efekt. Jeden smysl je vybrat víc peněz a ten druhý je také omezit tu činnost, která se děje. Ať už je to záměr nebo ne, vždycky, pokud nastavíme ty daně nějak, tak zároveň také omezíme tu činnost. Takže pokud my bychom zavedli opravdu struktury, které by tomu bránily, tak nemůžeme počítat s tím, že ty obraty v těch daňových únicích a vyhýbání se daní byly takhle vysoké. Tady je právě ten, tady jsou ty rozvíjející se ekonomiky s největším ilegálním odlivem kapitálu v letech 2000 až 2008. Tady vidíme, že Česká republika se pohybuje někde na 7 miliardách, dolarů, což znamená nějakých 140 miliard ročně, jak jsem říkal. Je vidět, že třeba Egypt, což je dvojnásobně větší ekonomika, dokáže těm
daňovým únikům bránit mnohem lépe. Přitom, jako u nich jde o extraktivní průmysl z velké části, kde ty daňové úniky jsou realizovatelné poměrně snadno. Jo, jako ten extraktivní průmysl je jeden z největších problémů, myslím teda důlní průmysl, těžba kovů, ropy a podobně. Dalším takovým problémem, který tedy je možné, ve kterém mizí spousta peněz, jsou takzvané karuselové podvody z daní z přidané hodnoty. To znamená, že se vlastně dělají fiktivní obchody tak, aby se, musí se dělat minimálně mezi dvěma státy, tak, aby se v jednom tom státě přihlásila daň na vstupu a ve druhém se vybrala od státu ta daň na výstup a přitom to zboží se zase vrátí a ta společnost, která, tady máme takzvaný missing trader, se tomu říká, ta společnost, která vlastně vždycky deklaruje tu daň na vstupu, tak vlastně po čase zmizí a ty daně zůstanou nevybrány. To je to takovej ten složitější přístup, kdy máme nějaký buffer, buď jednu nebo více společností, přes které to projde, než se to dostane k tomu brokerovi, který skutečně inkasuje ty peníze od toho státu a pak zase to zboží zmizí v tom prvním státě. Ať už je to reálně, nebo je to nereálně jenom tím, že se deklarují ty celní převozy papírově. Podle britských výpočtů mizí v některých zemích Evropské unie až 10% příjmů z DPH. Jo, tady máme třeba příklad švédského odhadu z roku 2008, kdy vidíme, že podle jejich odhadu tam na DPHčku zmizelo asi 35 miliard švédských korun v roce 2008 tedy. Tady právě vidíme o čem se mluvilo tady v tom ostatní černý trh zboží mezi soukromými osobami. Jo, některé ty věci, které sice se tady projevují jako ztráta DPH, jako těm vlastně nikdy nedokážeme zamezit. Jo. My nedokážeme nikdy zdanit veškerou sousedskou výpomoc a nedokážeme zdanit ani to luxusní zboží, protože většina luxusního zboží se vlastně prodává bez DPH. Je velký problém DPH, protože to označováno jako degresivní daň, i právě třeba ve zprávách PricewaterhouseCoopers a PricewaterhouseCoopers, protože ti chlapci nechtějí, aby někdo zapaloval auta a nechtějí žádné sociální nepokoje, tak PricewaterhouseCoopers sám doporučuje trojí sazbu DPH, protože to označuje jako degresivní daň. Protože čím je člověk bohatší, tím méně DPH platí. No to jako k tomu se můžeme dostat. Ale myslím si, že je to jasné. Prostě vy, když si budete kupovat auto, tak si koupíte auto s DPHčkem většinou, pokud budete velkopodnikatel, tak budete mít několik auta, všechny ty auta budou na firmu a budou to jako super luxusní auta bez DPH. Taky většina aut, které se prodávají, většina luxusních aut v České republice se prodávají firmám bez DPH. To platí o služebních telefonech, služebních letech, dovolené, které tráví bohatší lidé, tráví většinou bez toho, aniž by platili DPH, kupují si jachty bez DPH a podobné věci. Tady právě, když jsme se bavili o tom extraktivním průmyslu, tak tady je taková krásný příklad. Byl o tom taky natočen český film, který se jmenuje Doba měděná ze Zambie. To je příklad, kde Evropská komise financovala rozvojový projekt v Zambii a nakonec se ukázalo, že vlastně nejenom, že to zhoršilo celou tu situaci v Zambii, v těch dolech Mopany, kde došlo k obrovskému propouštění, ke zhoršení sociální situace, k zavírání škol, ale ještě k tomu se ukázalo, že vlastně veškeré ty příjmy z toho dolu tečou do daňových rájů. Přičemž tady se taky ukazuje ta problematika, že jako kdybychom chtěli
tak prostě britské Panenské ostrovy, které jsou vlastně součástí Evropské unie, tak tam jako velmi rychle zamezíme tomu, aby tam docházel takovýmhle podvodům. Jenom, že v tuhle chvíli Bermudy jsou taky závislé území. Takže v tuhle chvíli jde jenom o tu politickou vůli. Ta situace došla tak daleko, že i dokonce britské, teda norský velvyslanec v Zambii prohlásil, že ta situace v důlním průmyslu v Zambii by se měla řešit a mělo by tam dojít ke znárodnění a znovu přehodnocení celé té privatizační politiky. Bohužel, jak říkám, v extraktivním průmyslu je tohle velmi časté. Dalším, jo, takže tady jde o to, že ty zisky tečou, prostě se rozdělují mezi těmi firmami a ta Zambie v tom hraje minimální roli a veškeré, jo, stejně jako Kanada nebo Švýcarsko, vlastně ty daně se tam prakticky vůbec nedostanou. Dalším takovým krokem, který je velmi častý a tvoří asi polovinu toho příběhu daňových úniků, já to můžu ukázat i na tom příkladě, to je možná jednodušší, jsou takzvané falešně deklarované ceny, to znamená porušování takzvaného arm's length pravidla. To znamená, že i mezi firmami, které jsou vlastněny jedným vlastníkem, musí být ceny nastaveny podle cen běžných na trhu. Jo, tam nesmí dojít k porušení tohoto pravidla. Nicméně právě jako vznikají struktury, které si prodávají navzájem zboží za přemrštěné ceny. Tady já jsem to ukázal na příkladu Demokratické republiky Kongo a firmy v České republice, kdy vlastně ta firma obchoduje mezi sebou, můžou si prodávat třeba tantal, který je potřeba třeba na výrobu baterií, mikročipů a podobně, především těch kondenzátorů a podobných věcí. A vlastně každá ta firma si založí dceřinou firmu někde v daňovém ráji, přičemž ta firma z toho Konga prodává ten tantal pod cenou té firmě v tom daňovém ráji, takže doma vykazuje ztráty, takže neplatí daně. A ta česká firma si také vytvoří firmu v daňovém ráji, která od té firmy v tom daňovém ráji, od té konské firmy v tom daňovém ráji kupuje to zboží a pak ho prodává vysoce přeceněno zpátky do České republiky, takže ta firma se také ocitá ve ztrátě a také neplatí žádné daně. Tohle je jako velmi zjednodušené, ten systém je velmi složitý většinou a ty zisky, protože ten obchod papírově probíhá v tom daňovém ráji, kde se platí třeba $100 ročně jako celková daňová výtěžnost, takže tam ty příjmy zůstávají, navíc jsou anonymní, může se s nimi nakládat v rámci korupce a podobně. Dalším takovým příkladem je právě třeba korupce, kdy je vlastně, jak to známe všichni, je velmi jednoduché ty státní zakázky vlastně rozdělit, takže třeba 10% příjmu bude určeno ke korupci. Jak vyvést ty peníze, není zase takovým složitým problémem, protože si můžete vytvořit třeba síť falešných CEO na ostrově Sark, jich sídlí dneska asi 10 tisíc, jako nevím, kolik má obyvatel ostrov Sark, jo, je to jeden z těch, v tom, z těch atlantických ostrovů u Velké Británie. Nicméně samozřejmě oni tam nesídlí, ale tam těmhle lidem můžete vyplácet mzdy, které zase mizí na nějakých anonymních kontech a z těch kont potom můžete vyplácet ty politiky nebo zprostředkovatele těchto služeb. Chce to zbavit se jenom té české obsese, že si prostě budeme předávat peníze cash v nějakých krabicích, což jako dneska... No, jak může to být od vína, nebo to může být zakopaný někde pod podlahou, jako ta česká obsese mít to cash je jako trochu už pase, když můžete mít anonymní zlaté, diamantové, briliantové karty, které prostě jsou nevystupovatelné. A navíc ještě k tomu ty firmy, které prodávají luxusní zboží, tak s tímhle umí pracovat a zajistí vám tu anonymitu i při tom prodeji. Tak víme to třeba z obrazů, z prodeje luxusního zboží, kde taky, jo, jenom abychom si to řekli, zase to jsou zase další věci, u kterých se neplatí DPH, nebo to DPH je tam vlastně minimální, protože se to prodává mezi osobami.
No tady vidíme příklady těch daňových krájů a offshoreových center. Je tady jasně vidět, že Evropská unie, která by proti tomu měla bojovat, je velkým centrem daňových rájů, ať už je to Nizozemí, Lucembursko, Švýcarsko, Lichtensteinsko, ale také Maďarsko nebo London City. Jo, to jsou všechno místa, ve kterých můžete využívat offshoreových služeb. To znamená, pokud jste nerezidentní firma a založíte si tam sídlo, tak přesto můžete tahat peníze. Takový lidé, jako třeba pan Frolík, teď se bavíme teda o vyhýbání se daním, tak tvrdí, že, a tvrdí to oprávněně, že daň z příjmu je třeba v Nizozemí větší než u nás. Nicméně jako existují jiné věci, které jsou v Holandsku mnohem nižší než u nás. Jedním z takových příkladů je třeba jednání firmy IKEA, která má v Nizozemí sídlo, kde spravuje svá patentová práva. Takže třeba každý obchodní dům IKEA platí téhleté centrále v Nizozemí platbu za používání toho loga IKEA a všeho, na čem je prostě logo IKEA, tak z toho nějaká část, nějaké procento jde do téhle holandské destinace. To znamená, oni tady se snižují daňový základ a v Holandsku se, ale my máme domluvu o dvojím zdanění v Holandsku, takže v Holandsku se to daní, ale daní se to s nulovou sazbou. Jo, takže oni všechny ty peníze, které si tam převedou, vlastně jim zůstanou čistá ruka. A pak je přes Irsko nebo přes další mohou odvést někam do těch skutečných daňových rájů, kde ještě existuje daňová anonymita, protože třeba z Holandska se velmi lehce vyvádějí peníze jinam. Jo, když jedete třeba tady odsaď do Amsterdamu, tak projíždíte tím nočním vlakem, potom dopoledne projíždíte tím severním nádražím, tak tam po pravé straně vidíte ty obrovské budovy, ve kterých sídlí všechny kelnerovo podniky, sídlí tam Popovičovo podniky, sídlí tam Teplické lázně a všichni sedějí tak jako baj o pár místností vedle. Jo, ale když přijdete někam na ty Bermudy nebo tak tam prostě jsou rodinné domky, které mají takové vysoké zdi před těmi domky, kde je vedle sebe natlučeno třeba 300 cedulek, jako kolik tam sídlí v tom třípokojovém domku firem. Řecko, Kypr, nebo Kypr byla podobná destinace. Tady se můžeme podívat třeba na příkladě Spojených států, protože Spojené státy to mají dobře zmapované, proto používáme Spojené státy. Tady můžeme vidět, kde americké podniky vytváří největší zisky, kde deklarují tomu daňovému úřadu. Protože, to si pak ještě řekneme, v Americe existuje poměrně přesné reportování těchto věcí. Takže tady vidíme ty červené, to jsou čisté daňové ráje, ty žluté, to jsou takové ty měkké daňové ráje, offshoreová centra, a ta černá, to jsou jako reálné ekonomiky, kde ty offshoreové operace ještě nefungují tak dobře. A třeba Německo, teď o tom mluvíme s kolegy, že Německo také připravuje nějaké nástroje, které by vlastně tu daňovou konkurenci umožnily. Takže tady vidíme, že většina těch amerických zisků je tvořena v zemích, kde určitě jako toho moc nevyrobí, ani ty obchody tam nějak moc nejdou, nejsou tam velké burzy. Jo. Nicméně vytváří se tam protože ty daňové mechanismy umožňují tam ty zisky generovat. My známe takový ten postup, kterým se chlubí, protože je to legální, tak se jim chlubí třeba Google, a to je to dvojitá irská s holandským sandvičem. Jo, to je takový ten postup, kdy prostě přes Irsko, Nizozemí a znova Irsko já převedu ty obchody a pak to prodám zpátky do Ameriky a vygeneruju na tom, to úplně zbavím daní. Tady jenom, abychom si představili, jak to vypadá s obchodem banánů. Jo, tak přestože banány se samozřejmě pěstují
pěstují buď to v Latinské Americe nebo v Africe, tak většina banánů v Evropě pochází z těch, jak už jsem zmínil, z těch atlantských ostrovů. Jersey, jako kolik banánů asi vypěstovali na Jersey, já bych si tipnul, žádný botanický zahradě, tam nevypěstovali žádný banán. Nicméně většina těch banánů na českém trhu pochází tam odsaď, protože právě díky těmhletěm daňovým postupům my, nebo oni dokáží tedy ty daně takhle získat. Jo, tady vidíme reklamu KPMG, která visí v Bruselu na letišti. Během vašeho letu 10 evropských zemí změní své daňové regulace, 11, pokud budete mít zpoždění. A heslo je krácení skrze komplexitu. Jo. Díky tomu, že oni skutečně mají veškeré, ve všech zemích mají své daňové poradce a přesně kontrolují ty daňové postupy, tak skutečně to ten cutting, tax cutting, to tam nemají uvedeno, ale o tax cutting, a každý, kdo to čte, tak tomu takhle může rozumět, tak díky tomu může probíhat velmi efektivně. Co se proti tomu dá dělat, je několik postupů, které se v současné době diskutují. Ten, o kterém se mluví teďko nejvíc, je country by country reporting, CBC, zkrátka CBC, což je postup, kdy vlastně všechny firmy by byly povinny reportovat své obraty, zisky a platby daní ve všech zemích. To znamená, mělo by to, jako díky téhle transparenci by mělo docházet k tomu, že by, nebo by nemělo docházet k tomu, aby v těch tím, že to jakoby zdaní v jedné zemi, to potom nezdanili v jiné zemi. Je to něco, čemu se říká dvojí nezdanění, jako máme dvojí zdanění, což byla taková ta takový ten první krok v té globalizaci, že se začaly uzavírat ty dohody o dvojím zdanění, tak dneska máme... O zabránění dvojího zdanění, tak dneska se připravují, nebo dneska budeme muset, uvidíme, jak se k tomu politici postaví, připravovat nějaké postupy proti dvojímu nezdanění. To, co připravuje OECD, se jmenuje akční plán pro omezení eroze základu daně a přesouvání daně, base erosion and profit shifting, což zase je to něco, co by mělo omezit to mizení daní a zneužívání těch daňové konkurence v těch různých zemích. Ve Spojených státech tedy mají teď nově zavedenou takzvaný Foreign Account Tax Compliance Act, což je zkrátka je FATCA, což je nový daňový zákon, který vlastně ukládá bankám, aby reportovali veškeré finanční přesuny, které v nich konají američtí občané. To znamená, jakýkoliv finanční transfer, který americký občan provede v bance, která sídlí ve Spojených státech a ve všech jejich dceřiných společnostech, by měla ta banka automaticky reportovat do daňovému úřadu. Jo, přičem samozřejmě ten daňový úřad musí zajistit nějakou míru anonymity těch poctivých plátců daně. Zajímavé na tomhletom je, že vlastně tady se dostáváme do situace, kdy přesouváme to břemeno těch finančních úřadů už přímo na ty aktéry. Jo, že jako tím nezatěžujeme za stolik ty daňové úřady, ale přesouváme to přímo na ty částečně realizátory, to znamená na ty banky, které dostanou software od vlády a ten prostě musí dělat. Pokud by to nedělali, nebo pokud se zjistí, že to nedělají,
tak, nebo že to obchází nějakým způsobem, tak ten stát může přikročit k tomu, že všechny jejich operace zatíží až 30% srážkovou daní, což vlastně je likvidační pro tu banku. Samozřejmě je tam velký odpor k tomu, vede se o tom diskuze, ale zatím to běží, uvidíme, jak to bude. Snahou by samozřejmě bylo, aby takovýhle reportování běželo minimálně ve všech těch velkých vyspělých ekonomikách. Kdyby se do toho zapojila Evropská unie, tak by to bylo fajn. Američané mají samozřejmě trochu problém, protože představa, že jako veškeré tyhle pohyby bude moc sledovat nějaký finanční úřad v Hradci Králové a že s tím nebude obchodovat, prodávat tyhle informace a zneužívat je samozřejmě problém a my si to dovedeme sami představit, že? Takže zajistit tuhle bezpečnost a anonymitu ve chvíli, kdy nemáme třeba služební zákon, je velký problém. No a nakonec těch, jak jsem říkal, jako v mlze se nám zvedá, v mlžném oparu se nám zvedá ten prales, tak ještě na závěr je teda ta financial transaction tax, což je vlastně, asi se o tom tady také už předtím mluvilo, daň z finančních operací, která by teda v Evropě se diskutuje o dvou variantách. Jedna je zdanit veškeré daňové operace a všechno, co s tím souvisí, ty mezinárodní finanční toky, včetně pojištění, spekulačního pojištění a takovýhle věci. Jo, to je to, co se děje na burze, prodej akcí, prodej měny, prodej těch opcí a takovýhle všechny tyhle ty věci, nějakou minimální daní, třeba ve výši 0,1%, což ovšem třeba u těch vysokofrekvenčních obchodů, které dělá třeba pan Janeček, je vlastně konečná. Ta francouzsko-britská alternativa tomu, která je jakoby víc kompromisní a víc vstřícná vůči burze, je, že by se to třeba netýkalo všech těch operací a třeba market makeri by z toho byli vyloučeni. Jenže část těch vysokofrekvenčních obchodníků, to jsou ty lidi, kteří mají ty počítače, kteří prostě prodávají ty věci a nakupují během tisícin sekund, tak část těch lidí jsou i market makeri, jo? Jako třeba pan Janeček má taky statut market makera, nebo aspoň měl, nevím, jestli ještě teďko, ale nevím, proč by neměl, protože taky obchoduje ještě s jinýma věcma, je otázka proč, ale takhle to prostě je. Jo, takže to jsou některé ty věci, kde nám mizí peníze pod prsty, část těch věcí jde řešit prostě tím, že zvýšíme kapacitu našich finančních úřadů a kapacitu našich celních úřadů, které by v tom měly jednat. Část těch věcí je na mezinárodní úrovni, kde musíme řešit to, aby ty státy mezi sebou si vyměňovaly informace a zamezovaly těm kriminálním činům. A další věc je v rámci mezinárodního vyjednávání udělat další věc, o které jsem nemluvil a nastíní tady a taky se o ní mluví, a to je nějaká sdružený základ daně pro korporátní sféru. Mluví se o tom, zatím jako to není moc realistické, že by to vyšlo, že by se tím zamezilo právě té daňové konkurenci mezi firmami a základ daně pro všechny firmy v Evropské unii například by byl stejný. No, takže aspoň tahle malá část, že by se měnila. Takže té práce je hodně, samozřejmě těch peněz, které nám v tom mizí, je obrovské množství. A bohužel jako ty zdroje, které takhle mizí, tak se objevují v té, především té spekulativní ekonomice a vlastně netečou zpátky a nemají ten multiplikační efekt v tom, že by za ním byla výroba zboží a roztáčení té ekonomiky. Naopak, jakože se bavíme o tom, že by se zabránilo těmhle daňovým únikům, tak nejde o to, že bychom záviděli těm lidem, že vydělávají peníze, jako tom někteří mluví, že tohle vlastně je jakoby závist, jo, a trestání úspěchu nikoli. Jo, tohle zdanění má ten smysl, nebo tohle zabránění těmhle únikům má ten smysl, že se zabrání něčemu, čemu se říká
ekonomičtí černí pasažéři. Jsou prostě lidé, kteří na jedné straně bohatnou na tom, že tady, anebo v jiných zemích, existuje infrastruktura, existuje přírodní bohatství, existují ty lidské i ekonomické kapacity, na kterých se dá to bohatství vytvářet. Ale když přijde na to, aby se tahle struktura dál podporovala, nebo aby se platily následky využívání těchto struktur, tak najednou dávají ruce pryč a ty peníze odvádí nám. A tomu by se mělo zamezit. Proto mluvíme o daňové spravedlnosti, samozřejmě koncept spravedlnosti, to asi budeme diskutovat zase někde jinde. Takže o tom, jaký prostor a jak to využít v základním příjmu, to je potom jako na další diskuzi. Nicméně je jasné, že ty peníze, které nám tady unikají, jsou obrovské a poškozují tu ekonomiku, jak u nás, tak především v těch nejchudších zemích, kde na ty lidé doplácejí. Takže díky. Thank you.